Představujeme vám byt v pražských Dejvicích, který je právě na prodej. V klidné ulici, v kvalitním zděném bytovém domě s výtahem, na vás čekají slunné interiéry o dispozici 3+KK. Tento nadstandardní byt má plochu 109 metrů čtverečních. V hlavní místnosti se spojuje obývací pokoj s kuchyňským koutem a jídelnou. Moderní kuchyň šikovně doplňuje prostorná spižírna. Ve velké a světlé ložnici je příprava na umístění televizoru, včetně skrytého vedení kabeláže. U vstupu do ložnice je samostatná šatna s posuvnými dveřmi. V koupelně je sprchový kout, bidet, vana i toaleta. Z chodby je přístupná také technická místnost, kam se pohodlně vejde pračka i sušička. Samozřejmostí je zde druhá toaleta. Třetí místnost s velkým oknem poskytne výhled do zahrady. Chodbu od společných prostor oddělují bezpečnostní dveře. Tato výjimečná lokalita je právem oblíbená mezi VIP rezidenty. Nabízí veškerou občanskou vybavenost, centrum Bořislavka s 21 obchody hned za rohem a zastávku MHD Bořislavka, kde je tramvaj, bus a metro A. To vše jen 10 km od letiště. Součástí prodeje je podíl na zahradě, do které lze vstoupit přímo z chodby bytu. V ceně nemovitosti je také garáž s dálkově ovládanými vraty. Zavolejte nám a domluvte si prohlídku ještě dnes. Energy International Realty. Férový partner pro nákup i prodej nemovitostí v Čechách i na Slovensku.